Česká televize uvádí britsko-kanadský seriál. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Anna Brousková, Stanislav Lehký a Ivo Tajmer. Případy detektiva Murdocha. Divoká jízda. Kreatoxismus? Otrava z masa. Dva typy zhmoždění mozku. Fokální a difuzní. Ptomajny? To sem nepatří. Odpovězte! Mrtvolný jed vznikající rozkladem bílkovin. Poslední. Hypospadie. Znetvoření penisu. Výborně, Rebeko. A při tom bruslení vám to opravdu pálí. A je to mnohem snazší, než chodit po městě. A na rozdíl od jízdy na kole má člověk volné ruce. Pozor! Hej, koukejte na cestu! Jste v pořádku? Doktorko Ogdenová. Nina Blumová. Ovšem, Nino, to je má kolegyně Rebeka Jamesová. Má kamarádka Lydia Holová. Těší mě. Ty holky ale mají drzost. Taky nás málem srazili. Příště koukejte na cestu. Nemáte tam stát. Jasně. Můžeme se přidat? Ano, ovšem. Prospívá to nohám. A co je dobré pro nohy, to nám prospívá. A čím pak se živíte? Jsme tanečnice. Umělkyně. Vážně? Někdy se přijdu podívat. No, asi by to nebyl šálek vašeho čaje, slečno. Ale jestli máte přítele... Pomoc, pojď sem! Něco se tam přihodilo. Promiňte, pane. Co se jí stalo? Má zlomený vaz. Hrozné, co se stalo? Velice nešťastné. Promiňte, dámy. Vy tam, stát, prosím. Nino, nepoznal jsem tě. To asi proto, že je oblečená. Jste v pořádku? Ano. Williame, slečna Blumová a její kamarádka dorazili společně s námi. Asi je můžete pustit. Dobrá, děkuji, dámy. Slečno Jamesová? Je to Lia Palmerová. Julie, je tu něco, co vyžaduje naši neodkladnou pozornost. Zdá se, že šlo o tragickou nehodu. Proto bych si přál, aby se svého koníčka vzdala. No, vzdám se ho, jakmile ty odložíš bicykl. Tenhle pán říká, že něco viděl. Dám ti vědět, jestli pitva odhalí něco dalšího. Haló, pane. Vaše jméno? Edwin Thornberg, světoběžník. Prý jste něco viděl? Vídám spoustu věcí, zvlášť posetmění. Některé si ani nedokážete představit a... Myslím, zda jste něco neviděl v případě té ženy. Viděl jsem je bruslit přímo tady, samotnou. V poslední době tu vídám samé vylomeniny. Pak? No, kráčel jsem pryč, v tom jsem uslyšel výkřik a ta paní zmizela. Nešel jste se přesvědčit, zda není zraněná? Myslel jsem, že mezi tím odjela. Jinak nic? Zahledl jsem další postavu na bruslích. Muže či ženu? Těžko říct, neměl jsem moc dobrý výhled, jen jsem slyšel někoho odjíždět. Takže s ní byl někdo další? No, neviděl jsem je pohromadě. Dobrá, děkuji. Mm-hmm. Pane? Našel jste něco, Georgi? To tedy jo, koukněte na tohle. Závody na kolečkových bruslích. Něco relevantního k tomuto případu, Georgi? Ne, pane. Nicméně, slečna Cherryová bude nadšená. Ano, to je má matka. Co se stalo? Podle všeho upadla a zlomila si vaz při bruslení. To není možné.
Byla velice obratná bruslařka. Proslulá tancem na bruslích, jedna z nejlepších. Neupadla by. Slečno Palmrová, svědek tvrdí, že s vaší matkou nejspíš někoho viděl. Není možné, že ji někdo strčil? To je ono, zabili ji. Říkám vám, že matka byla skvělá bruslařka. No, obvykle, když útočník někoho napadne, na těle se později najdou známky zápasu. Tady žádné nejsou. Třeba ji nečekaně překvapil. Znáte někoho, kdo by chtěl vaší matce ublížit? Ne, byla to velice hodná žena, oblíbená. Nikdo z jejich známých by jí neublížil. Určitě. Já nevím, zeptejte se otce, tedy pokud ho najdete. Nestýkáte se? Kdepak, zbožňuju ho, ale rád se napije. Pane bože, Sofie, teď mi to řekli. Co se stalo? Matka prý upadla a zlomila si vás, ale to je vyloučeno. Zavraždili ji. Vypadneme z tohohle hrozného místa. Takže to byl snoubenec. Nemá ho ráda. Všimla sis? Závod na kolečkových bruslích. Neleda jaký. Budou tam Buffalo Queens. To na tom nic nemění. Už něco mám a doufala jsem, že mě doprovodíš. Přednáška o podnikání, abychom knihy Horácia Algera nepovažovali za fikci. Všichni tvrdí, že je to podnětné. Ano, zní to tak. Může se ti to velice dobře hodit, když se teď sám taky snažíš podnikat. Jo, asi to bude poučné. Takže půjdeš. Ano, ovšem. To je skvělé, Georgie, děkuju. Teď jsem si vzpomněl, ten závod se koná dva večery po sobě. Ta přednáška taky. To půjdeme na obě? Jistě. Vy si tedy umíte dupnout Crabtree? Ještě ani nejste svoji a už musíte poslouchat. Viděla jste to? To jsou ty, co nás málem srazili. Ano, myslím, že jsou. Frajerky z Buffalo, co si tu jezdí, jako když jim to tu patří. O, ale víte, co udělám? Porazím je. Přihlásím se do závodu. Rebeko, odplata není dobrý nápad. To je mi jedno. Úplně je vyřídím. Jsou to profesionálky. Myslíte, že na ně budete mít? Ano, to si pište. Pane Palmře, jsem detektiv Já William. Já vím, kdo jste. Vaší ženy je mi líto. Víte, koho je líto mě? Sofie. Bude muset žít bez matky. Co se stalo? To se právě pokouším zjistit. Tak proč mrháte čas se mnou? Není možné, že by k vám někdo choval zášť a vylil si zlost na vaší ženě? Moje žena si šla zabruslit a prostě upadla. Nic víc. Vaše dcera Sofie říkala, že na to byla až moc dobrá bruslařka. Už to nebyla žádná mladice. Klidně mohla zakopnout a upadnout. Bruslení je velmi riskantní zábava. Přistěhoval jste se sem nedávno s celou rodinou z Buffalo. Ano. Prý jste tam po sobě zanechal nějaké dluhy. Vynasnažím se peníze vrátit. A od svého příjezdu už jste měl několik konfliktů. Nikdo nezabil mou ženu, aby se mi pomstil. Byl jste včera doma, když vaše žena odešla? Jo, byl. Víte, kam měla namířeno? Ne. Říkala něco o nějaké bruslařské výstavě na Cherry Street. Možná se chystala tam. Pozor! Přidělat si na nohy kolečka, to je k smíchu. Určitě jen dočasná moda. Další postrach ulice, podle mě horší než auta. Nebo bicykl. Neprovokujte. Nemohl jsem si pomoct. Tady! Toronská špička nepochybně. Co prosím? Doufám, že jste zvyklá prohrávat. A měla byste být. Konec konců jste Kanaďanka. Nevšímejte si jich, Rebeko. Ty budete taky závodit? To by byl nerozum. Jste křehká, na pravé ženy nemáte. Rebeko? Doktorko? Musíte je převalcovat. Musím říct, Smrdoku, spletl jsem se. Je to působivé, když si sednete a koukáte na ně. Detektive,
Slečno Palmrová. Inspektor Breckenridge, slečna Palmrová. Těší mě, to je můj snoubenec Hersch. Pánové. Co tady děláte? Jdu se přihlásit do závodu. Taky bruslíte? Vždycky to zbožňovala. Nechce se toho vzdát ani v těchto trudných časech. Mám něco, co by vás mohlo zajímat. Když jsem se probírala matčinými věcmi, našla jsem něco hrozného. Dopis? To jsme ještě žili v Buffalu. Někdo matce vyhrožuje, že pokud neopustí město, zabije. A nevíte, kdo ho napsal? Z obsahu plyne, že to bude jedna z jejich studentek. Byla učitelka? Učila v Buffalu tanec na bruslích. A kdo byly její studentky? Některé z nich jsou tady. Team Buffalo Queens. Musím říct, Murdocku, že to začínám chápat. Pane? Ty dámy jsou pravé závodnice, nejen krasavice na bruslích. Jedna z nich může být vrah. Co ta dcera? Tělo její mámy ještě nevychladlo a už bruslí. Je mezi podezřelými, ale jedna z nich možná vyhrožovala oběti smrti. Náš hlavní podezřelý je autor toho dopisu. Nemáš nárok. Nikdy nás nezastavíš. O co tu jde? To právě hodlám zjistit. Dámy! Paní Palmrová byla odporná symetrika. A přesto jste k ní chodila léta na lekce bruslení. My všechny. Pomohla nám se zdokonalit, i když byla krutá a panovačná. Závodila paní Palmrová někdy? Učila jen tanec. Hbitost a práci nohou. Závody jí přišly groteskní, neženské. Odsuzovala je? Jo, uvízla v 19. století. Nelíbilo se jí, že se oblékáme a chováme, jak chceme. A všechny jste to vnímali stejně? Ne. Laura ji vždycky měla ráda. A to proč? Protože byla nejslabší, takže byla logicky mazánek. Prostě se zoufale toužila dostat na turné. A teď na něm je, jak je to možné? Protože Sofie odešla. Sofie Palmrová? Patřila k Buffalo Queens? Ovšem. A když odešla, Laura zaujala její místo. Slečno Howardová, je pravda, že odchod Sofie Palmrové vám umožnil přidat se k Buffalo Queens? Ano, ale stejně bych se mezi ně dostala, i kdyby neodešla. Ale vytlačila jste Sofii Palmrovou z týmu. Jak to myslíte? V tomto dopise někdo vyhrožoval paní Palmrové smrti, pokud neopustí Buffalo. Kdo by něco takového dělal? Slečno Howardová, jelikož byste tím mohla něco získat, myslím, že vy byste mohla. Já? Tohle? V životě jsem nenapsala tolik slov. Slečno Dalton. Budu hádat, jste ženatý. Pardon? Promiňte mou neomalenost. Tento dopis naznačuje... Jak se má chudák ženská vdát, když každý chlap, kterého potká, je už zadaný? Ano. Tento výhružný dopis se našel mezi osobními věcmi paní Palmrové a nejspíš ho napsala členka Buffalo Queens. Proč to říkáte mně? Já ji neznala. Učila vás všechny? Mně ne. Moje matka mi lekce nemohla platit. Nechovala jsem vůči paní Palmrové zášť. Aha. Děkuji, slečno Daltonová. Jste šťastně ženatý? Nedivím se, že mě podezříváte. Nejspíš už jste se doslechl o tom, že jsem jednou dala paní Palmrové facku. Ne. No, dala jsem jí facku, protože se na mě divně dívala. Příliš si to neulehčujete, slečno Prestnová. Co chcete, abych řekla? Že jsem to psala já? Jo, napsala. Vyhrožovala jste paní Palmrové smrtí? Jistě. Ale kdybych jí zabila, tak vám to asi nevyprávím. To nevím. Ale proč se namáhat planými výhruškami? Vyhrožovala mi naprosto stejně. Ona vám vyhrožovala smrtí? No jasně. Se Sofií jsme se přátelili a její matka usoudila, že jí ničím život a kazím morálku. Řekla, ať zmizí, jinak mě zabije. Byl někdo u toho, když to přímo vyslovila? No, ona to nevyslovila, ale napsala. V dopise. Máte ho? Jistě, nosím ho sebou úplně všude. Odpovídejte prosím na otázky přímo, slečno, a odpusťte si ten sarkazmus. Jinak co? Dáte mi na holou?
Co jste tím myslela, když jste napsala nikdy nás nezastavíš? Chovala se k nám majetnicky, chtěla o všem rozhodovat. Úplně o všem, i o našich životech. Ale od bruslení nás neodradila. Ani svoji dceru. Ale ano, tím, že s rodinou odjela do Torn. Na chvíli. Dokud Sofie neudělala to, co musela. To, co musela? Sofie působí jako nevinátko. Ale vždycky dostane, co chce. Pokud chce bruslit, nic ji nezastaví. Dokázal by někdo zabít vlastní matku jen proto, aby mohl jezdit na bruslích? Závodit vyniká v tom. Co kdyby vám někdo bránil stát se detektivem? Nezabil bych ho, pane. Stačilo by pár týdnů za hálky a možná byste mluvili jinak. Pánové, slečna Palmerová je zpět na bruslařské dráze. Děkuji, Georgie. Neměl bych na ní dohlédnout? No, myslím, že to s inspektorem zvládneme. No tak, Crabtree, co vás žere? O, nic. Jenom promeškám jedinečnou životní příležitost, toť vše. Co, ty závody? Nejde jen o závody. Jsou to Buffalo Queens, nejlepší, nejrychlejší, nejschopnější skupina žen, jaké svět kdy viděl. Lístek stojí 20 centů na dva večery, já už ho mám. Jenže já musím jít jinam. Řekl jsem slečně Cherryové, že se zúčastním přednášky o Horáci Algerovi o seberealizaci v novém století. O, to zní zajímavě. Pane, závodí na bruslích. Ženy uhánějící velkou rychlostí, nebezpečí, zrušení. Nikdy jsem nic podobného nezažil a možná ani nezažiju. Poslyšte, Crabtree. Cherryovou znám. Vlastně jsme o tom s Murdochem mluvili. Pane? Všichni víme, kolikrát jste měl zlomené srdce. Někdy jste za to tak úplně nemohl. Ženy vás opouštěly zvážně kvůli profesi i kvůli jiným ženám. Inspektore. Ale teď máte před očima dokonalou ženskou, se vším všudy. Co přesně se mi snažíte sdělit? Jestli si ji necháte utéct, Crabtree, jste blázen. Takže mám na tu přednášku jít? Ovšem, že na tu přednášku běžte. Když bude chtít, koukejte, jak schne barva. Dokud se neoženíte, pak se dělíte, co chcete. Nemám pravdu? No, my s Julie zaujímáme v rozhodování spíše rovnocenný přístup, ale slečna Cherryová se k vám opravdu hodí. Ne, abyste si to zaspohnojil. Má úžasnou techniku. Je to jen bruslení, doktorko. Buď to zvládáte, nebo ne. Není to Sofie Palmerová, dcera naší oběti. Evidentně netruchlí. Uhni, překážíš. Je neskutečně rychlá. Já budu rychlejší. Julie? Rebeko? Dáme, vy se tu ulejváte? Sledujeme bruslařky, inspektore. Počkej! Holky mají kuráž. To ano. Je to pravda, s matkou jsme se zrovna neshodli. A co má být? Bránila vám závodit. Takže jsem ji zabila? To je šílené. Začala jste znovu závodit v den, kdy jste se o matčině smrti dozvěděla. Neschvalovala mi to. Teď už její souhlas nepotřebuju. Kde jste byla ten večer její smrti? Vy si myslíte, že jsem to byla já? Zatajila jste nám svůj skutečný vztah k matce. A co jsem měla dělat? Pomlouvat mrtvou? Oznámit světu, že byla hrozná, panovačná a že jsem ji nesnášela? A i kdyby to byla pravda, byla to moje matka. Možná byste se měli zaměřit na pisatele toho dopisu. Stalo se. Tak proč se to vybavujete se mnou? Ty holky matku nenáviděly teď, když dovolíte... Kde jste byla ten večer? Byla jsem doma. Se svým otcem. Potvrdí vám to. Věříte jí? No, její otec vážně říkal, že spolu byli večer doma. Ale stejně, ta nenávist zní čiší. Asi bychom měli... Pomoc! Přepadli mě! Slečno Palmerová! Co se stalo? Napadli mě! A kdo? Kdo myslíte, holky z týmu? Já vám říkala, že zešíleli! Proč? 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 Byl to muž nebo žena?
Jak jsem řekla, nic jsem neviděla. Někdo přišel, zhasnul světlo a všude byla tma. Potom jsem vedle sebe někoho zaslechla a pak se ozval hrozný, příšerný zvuk a ucítila jsem hroznou, příšernou bolest. Myslíte, že to byla jedna z Queens? Kdo jiný? Věděli, že mě neporazí. Teď už se nemusí bát, doktor tvrdí, že mám pobruslení. Pomůže mi někdo! McNabe. Myslíte, že vrah a útočník je táž osoba? To se můžeme jen dohadovat. Ale pokud ne, třeba nás nalezení jednoho zavede ke druhému. Jak jste mohli? Už nikdy nebude Brusli. Já nic neudělala. Lhářko! Ha, poslyšte, dědo. Kdybych to udělala, chlubila bych se tím po celém městě. Ty holky se s vámi nepázou. Jsou bezcitné. Viděli jste, co provedli Sofii. Jak víte, že to byly oni? Kdo jiný by to byl? Totéž tvrdila vaše dcera, ovšem domněnky nejsou totéž co důkazy. Nikdy nechtěla nic jiného, než bruslit. A teď ji o to připravili. Navždy. Pane, vyslechneme ty bruslařky? Pane. Dámy, na okamžik. Moment, Merdoku. Pane. Musíme zjistit, kde se během napadení slečny Palmerové nacházeli. Za chvilku. Sledujte. Jde jim to, co? Tak přidej! Jdem! Pojď! Ano. No tak. Jsou velice rychlé. Víc než jen rychlé. Povinnost je povinnost. Stát! Uvodně, strejdo! Konstáble, nezakousneme něco? Luis, já... Zrovna jsem ti chtěl něco říct. Je ti špatně? Myslím, že je to jen nachlazení, ale je mi tak špatně, že bych radši ani nikam... Hrozně jsem se totiž nastydnul. Aha, tak to na tu přednášku nemůžeš. Myslím, že ne. Jsem hrozně zklamaný. Běž domů a zavolej mi, pokud se ti přitíží. Jsem tam, co vydup. Budeš na přednášce? Bez tebe nepůjdu, Georgie. Kdybych šla sama, někdo by si mohl myslet, že tam scháním ženicha. Promiň, Luis, nechtěl jsem ti zkazit večer. Slečno Cherryová, náhodou jsem vás zaslechla. Pokud večer nic nemáte, můžete se mnou vyrazit na bruslařské závody. Georgie. Zdá se, že město zachvátila bruslařská horečka. Bohužel musím odmítnout. Na sport moc nejsem. A. Uniká mi podstata. Koho zajímá, kdo je rychlejší? Je to asi baví, ale proč ostatní? A to nevím. Mě poutá každá lidská snaha vyniknout bez ohledu na to, jak je banální. To mě nenapadlo. No, jak by taky mohlo. Tedy nemůžeme být všichni fanatici. Promluvíme si zítra, Luis. Ovšem. Ještě jsem chtěla říct, že se moc těším na tu nedělní večeři. Oh, já rovněž. A detektiv taky. Doufám, že přijdete. Zbohem, Georgie. Odpočiň si. Líbí se mi. Silná, neústupná, vlídná a velmi povabná. Je skvělá, Georgie. Já vím. Jejich odpovědi se zásadně rozcházejí. Jedny něco tvrdí a druhé to popřou. Já to nechápu. Jsou členky jednoho týmu. Proč se jejich výpovědi rozcházejí? Všude jezdí společně a zároveň si konkurují. Kamarádky i soupeřky. Některé se snaží být nápomocné, další lžou, aby ty ostatní pošpinili. Jistě. Možná najdeme odpověď u příbuzných obětí. Asi ne. Manžel a dcera paní Palmrové si poskytli alibi, jež nelze dokázat ani vyvrátit. Pak jsou stejně podezřelí jako Queens. Předpokládám, že bruslařka s největším motivem je Sofie Palmrová.
Ano, její matka byla panovačná, ale jsem stále skeptický, že by pouhé bránění dceři v bruslení mohlo být motivem vraždy. Hodně štěstí. Já ho nepotřebuju. Ne, to asi ne. Stejně prohraješ. Mrdoku, něco jsem zjistil. O vrahovi? O těch bruslaskách. O které? O všech. Tvoří tým Mrdoku. Předstírají, že spolu soupeří, ale vždycky spolupracují. Přesto musí jedna z nich vyhrát. Střídají se. Pověřil jsem Jacksona, aby schromáždil výsledky ze všech měst, kde byli na turné. Nevyhrávají každý závod. To by bylo nápadné. A je předem domluveno, která z nich získá trofej. Tentokrát to bude Mildred Prestonová, věřte mi. Takže podvádějí. Spolupracují, aby za výhru získali balík peněz a pak si je rozdělí. Tady nejde o peníze za výhru, nechápete? Předem se domlouvají, kdo vyhraje. Takže sázejí. Přesně tak. A pokaždé se trefí. Děkuji, dobrý muži. Ahoj, Georgi. Georgi? To je fakt vtipný. Stává se mi to pořád. Mám dvojče jménem George. Skoro nikdy o mě nemluví. A simulování ti taky moc nejde. Promiň, Luis, když já jsem tě nechtěl zklamat, abys Georgi, pak... na to nesejde. Nesejde? Ne, šel jsi prostě jen za svým. Ale příště si tu námahu ušetři a řekni mi to rovnou. Ty se nezlobíš, že jsem lhal? Myslíš, že jsem naivní? Všichni lžou. Na koho jsi vsadil? Já jsem ještě... Honem, ustartuj, ať o to nepřijdem. Pozor! Ten dopis, ten, co napsala Mildred Prestonová paní Palmrové, stojí v něm, nemáš nárok, nikdy nás nezastavíš. Mluvili o sázkách. Oběť věděla, co chystá. Ano, a zabili, aby je neodhalili. Vyrejme, inspektore? Stačnu Jamesová. Je dobrá, opravdu dobrá. To není fér. Doufám, že je v pořádku. Vidíte? Jakmile si vsadí, postarají se o to, aby vyhrál. Peníze dělají div. Rebeko! Je vám něco? Jolie! Udělali jste to schválně! Měli byste se všechny stydět! Julieme, viděl jsi, co jí provedli? Jsem si vědom, že vaše závody zahrnují sázky. Vy jste ale hlavička. No a? To přece ví každý. Prosím, položte to. Jsem přesvědčen, že sázíte na budoucí vítězku závodu, v dnešním případě Mildred, a pak všechny spolupracujete, abyste jí vítězství zajistili. A to je nezákonné, detektive. Ne, ale dává vám to náležitou motivaci zranit před tímto závodem Sophie Palmerovou. Když napadli Sophie, byli jsme všechny v aréně. Potvrdí vám to náš sázkař. To doufám, už kvůli vám. Konstábl s ním právě hovoří. Tak vám děkujeme a mějte se. Slečno Jamesová. Chci je do poslední uškrtit. Rozvahu, mladá dámo. Žádám satisfakci. Kotník moc nebolí, můžu závodit. Ale to na vítězství nestačí. Musíme je porazit jejich zbraněmi. My? Jsem trenér zlatého olympijského týmu. Můžu vám pomoct, slečno Jamesová. Tak dobře. Co je potřeba udělat? Musíme sestavit tým ochotný udělat větší neplechy než Queens. Podpásovky zvládnu. Dobře, dobře.
ale potřebujeme tým. Znáte ještě nějaké bruslařky? Možná ano. Pane, mluvil jsem s tím sázkařem. Říká, že Queens byli v době napadení Sofie Palmerové opravdu s ním. Pokud se mu dá věřit, konec konců je to sázkař. Ačkoliv doufám, že ano, taky jsem si u něj vsadil. Živobytí sázkaře závisí na jeho důvěryhodnosti. Určitě je slušný. Děkuji. Zjistil jsem ještě něco. Říkal, že Herschel Humphreys, ten snoubenec, si na dnešek vsadil pěkný balík. A co je zajímavější? Vsadil na to, že ostatní porazí Sofii Palmerovou. Vsadil proti své vlastní snoubence, která kvůli zranění nemůže bruslit. Jakoby věděl, co se jí stane. Šněrujte, doktorko. Dále. Povinnost volá, slečno. Kde najdu vaši kamarádku? Pánové, budete to muset domlouvat jindy. Mladá dámo, půjdete se mnou. Omlouvám se za to zklamání. Ne. Uděláme to jinak. Postavíme diamantovou formaci, kterou jsem použil na olympiádě. Dávejte pozor. Takhle. Dvě z vás budou blokovat křídla, zatímco ta vzadu prosviští skrz. To nedává smysl, nehrajeme fotbal. My bruslíme. Je to stejný princip, s míčem nebo bez míče. Tohle můžeme udělat až při třetím kolečku. Třetím kolečku? Ve třetím kole. Nemá cenu tím začínat. Slyším, Jamesová, počkejte. Ta zadní byla vyčerpaná. Asi byste uvítali mou pomoc. Bohužel musím dnes večer pracovat. Těšil jsem se na klidný a milý večer s tebou. No, to nevadí, Williame. Možná si dnes večer někam vyrazíme s kamarádkami. No, tak doufám, že se hezky pobavíte. Určitě. Pane Humphreysi. O co jde? Dozvěděl jsem se, že jste si na dnešní závod vsadil značnou částku. A co má být? Překvapilo mě, že jste si vsadil proti své snoubence, Sofii Palmerové. Blahopřeji, detektive. Přiznáváte to? Ovšem. To vám dává dostatečný motiv k tomu, abyste slečnu Palmerovou před závodem zranil. Přiznáváte se i k tomu? Zasloužila si to. Pak bych vás musel zatknout, pane Humphreysi. Vysvětlil byste mi to? Už to není moje snoubenka. Ona zrušila zásnuby? To její matka si přála, abychom my dva byli spolu. Sofie a její otec mě nenávidí. Vážně? Ve chvíli, kdy byla po smrti, mě Sofie odkopla jako psa. Kdybych je neměl na očích, řekl bych, že ji zabila proto, aby si vyvlíkla ze zásnub. Kdybyste ji neměl na očích? Byl jsem se Sofií ten večer, kdy zabili její matku. Ona to být nemohla. Byl jste ten večer se Sofií? Pane Palmře, vy i vaše dcera jste mi říkali, že jste byli spolu v době smrti vaší ženy. Ale pan Humphreys mi řekl něco jiného. Sdělil mi, že on byl toho večera se Sofií. Dcera vám kryla záda. Vůbec k tomu nemělo dojít. Jak to? Šli jsme si s Liou zabruslit na promenádu. Jako obvykle začala Sofie plánovat budoucí život. Bylo nutné, abych zasáhl. Už kvůli ní. Co se stalo? Pohádali jsme se. Chtěl jsem, aby Sofii dovolila věnovat se její vášni. Tedy bruslení? Žádal jsem jí, aby se k nám oběma přestala chovat tak panovačně. Nutila dokonce Sofii vdát se za Herschla, ale ona ho nechtěla. Takže jste strčil do své ženy kvůli svobodě své dcery. Začali jsme se prát a já strčil. Ale netušil jsem, že upadne a zabije se. Sofie o tom věděla? Ne, nevěděla. Druhý den jsem jí pověděl, co se stalo, jenže ona už mluvila s vámi. Trvala na tom, že mi poskytne alibi. Chystal jsem se vám se vším přiznat. A udělám to, pokud Herschla potrestáte za to, že Sofii zmrzačil. Potrestáme. Pane Palmře, zatýkám vás za vraždu vaší ženy Lee Palmerové. Můžu se ještě podívat
na ten závod? Docela mi to jde, ne? Co říkáte? Julie? Takže dámy, nezapomeňte. Nenechte se vyprovokovat, ale vy sami je neváhejte vytočit. Vyrazte dopředu a zablokujte je dřív, než oni odstřihnou vás. A dámy, když se vám podaří jednu z nich vystrčit z dráhy, vypukne mela a jejich plán půjde k šípku. Půjde k šípku. Nádherný výraz, inspektore. Vážně, myslíte, že to vyjde? Pokud splníte úkol, tak ano. Do hodně toho, dámy. Štěstí. Jdem na to, dámy. Raz, dva, tři! Moc jim to sluší. Na značky! Připravit! Stav! Pozor! Julie! Jinou možnost, než požádat o potřebné finance přímo město. Žádala jste osobně? Osobní kontakt je jediný způsob, jak přesvědčit ty ničemné byrokraty, aby vám něco dali. Oh, Julie, pobavila jste mě. Nejsou všichni byrokraté, Julie. Takový Filip Nemet je velice taktní a rozhodně není ničema. Mlč, Williame, kazíš mi pointu. Děkuji, pane. A žádné, pane Georgi, když jste s Louis, s našimi hosty, jsem William. Dopovězte mi to, prosím. Podařilo se vám ty peníze sehnat? Ovšem, že ano. A Márnice se tak pyšní nejvytříbenější sbírkou odborných publikací v celé Kanadě. Ano. A to vaši Márnici bych jednou ráda navštívila. I když jedné z koronerek jsem jednu publikaci půjčila a už jsem ji neviděla. Líbí se mi, že jste se rozhodli bydlet v hotelu. Jak romantické. No, zvažovali jsme si postavit dům. Oh, co vás odradilo? No, našli jsme na pozemku několik mrtvol. Celkem tři. Pane? Georgi, to je čajový sáček. Sáček? Nový vynález newyorského obchodníka. Zamýšlel to tak, že obsah vysypete a zalijete tradičním způsobem. Ale já jsem zjistil, že je mnohem účinnější louhovat čaj uzavřený uvnitř perforovaného sáčku. Čajový sáček. Už můžu klidně umřít. Jste velice erudovaný. Ujišťuji vás, že nikoli.
Prý toho také víte hodně o bateriích. Hmm. Je v této věci hotový expert. Tak to si ho moc ráda poslechnu. Příběhy baterií. Nudné vyprávění. Koukni na ty hvězdy. Je nádherná noc. Vážně úžasná. Určitě poutavější než ti suchaři. Suchaři? Murdochovi. Murdochovi? Celý večer tlachají jen o lékařských publikacích, čajových sáčcích a bateriích. A bydle v hotelu. Dost smutný život. Já myslel, že se zbavila. Ani náhodou. Slib mi, že až se stárneme, nikdy nebudeme jako oni. Slibuju. Ale je to tvůj šéf. Byla to povinnost. Těším se, až tě představím zajímavějším přátelům, George. Teď konečně zjistíme, která z nás je lepší bruslařka. Určitě se vám ten kotník už zahojil, Rebeko? Vyhrála jste s mojí pomocí. Věřím, že ta trofej zůstane navždy moje. Tak se o tom přesvědčíme. Připravit? Pozor! Teď! Dále hráli v českém znění Irena Máchová, Barbora Munzarová, Sandra Nováková, Marika Procházková, Jaromír Dulava, Daniel Bambas a další. České znění připravili překlad Tomáš Pechoušek, úprava dialogů Ladislava Štěpánová, dramaturgie Ladislav Kadlec, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace Pavel Fuchs, režie českého znění Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2017.